actually like this film. Tu musí někde být. Ježišmarja.
to ještě jde, ale vole, v tom centru, to je prostě, tady jsme na okraji Bombaje. Jediná půjčovna, na kterou jsem našel, která jako ještě funguje, no. Blíká, tak to nevypne.
to regulérně o tom, kdo z koho. Tady to prostě nejde normálně. Do toho bílého, já nevím, kdy to dám. Leze se tam motorka, takže tam bude místa. No, skoro. Teď už musím, vole. Už to stojím dlouho. Pojď tím tuksukem do piče. Ježiši Kriste. Na to mrdám, aha. Kurva, tuk, vole. On se to tu snaží řídit, ten sajzel. A mám on mě. Baví, děcka. Proč máme tak... Ale proč je to u nás taková nuda řídit? Je prdel, nonstop. Yeah.
výzva. To asi má být kruháč, ale to je vole. Dobrý, jsem tu.
zase, kurva. Zase si vole teďka to vymyslel, no. No zalez tam, vole. Dobrý, stůjte, brci. Já nadávám vám stejně to bude. Co? No to je jedno, teďka je to strašně dlouho rovně.
vedle mi to. Proto.